Já vás vítám u dnešního videa a tohleto video je video, o které jste si psali, asi, můžu to říct? Asi jo. Je to video vlastně, dělali jsme první díl 5 měsíců s australským ovčákem. Dixie bude za měsíc slavit rok, takže teďka je to další jakoby půlroční update. Jaké to vlastně je žít rok s australským ovčákem? Nachystala jsem si nějaké otázky, co mi nejčastěji chodily do DMs a dneska si je pojďme tady spolu zodpovědět. Jak probíhala socializace Dixie, jak jsme to dělali, co jsme dělali, proč jsme to dělali a jestli jsme ji vůbec socializovali. Jak jsme si přivezli Dix, tak vlastně my jsme byli úplně taky jakože jo, však je to štěně, je to super mít štěně, je to úplně easy. Ale vlastně potom jsme se dozvěděli, že ta socializace do těch vlastně 3 vakcín je extrémně důležitá, protože to štěně prostě nasává. Představte si, že je to jako houba, která prostě nasává vodu, jo, a prostě se vším, s čím ho jako seznámíte, vlastně budete mít potom jako jednodušší se vypořádat. Takže my jsme s Dixie začínali socializovat se, ale samozřejmě jsme měli strach, jakožto starostliví psí rodiče, o všechny ty nemoci a všechno, co to štěně může jako chytit, nechytit, bla, bla, bla. Takže jsme ji socializovali za prvé se zdravýma a vyrovnanýma pejskama. Chodili jsme na procházky s dospělýma jedincema, kteří nebyli jako štěňata, rozdovádění, ale prostě už věděli, jak se chovat a to štěně spíš ignorovali a jakoby neřešili ho. Potom jsme Dixie nejvíc socializovali v Obi nebo v Decathlonu. To bylo prostě, tam jsme chodili třeba každý týden, jsme vždycky byli v Obi nebo v Decathlonu a jenom jsme tam prostě chodili, tam byly různé zvuky, lidi a taky jsme byli v IKEA, což bylo mega super, protože všichni tam chtěli na Dixinku šahat a Dixie byla úplně v bezpečí takhle v jejím košíčku a nikdo na ní moc šahat nemohl, protože jsme říkali, hele, nešahejte na ní. Taky jste se mě ptali, jestli jsme vlastně jakoby těm lidem povolovali na našeho psa sahat, hladit ho, mojat ho, všechno, cokoliv tohle. Je to každého věc, ale my jsme to osobně nedělali a fakt jakoby 95% lidí jsme prostě odmítali s tím, že víme, že to štěňátko je hrozně roztomilé, je to medvídek, je fakt nádherné, ale prostě Dixie teďka je na volno a ona vůbec neřeší ostatní lidi, protože od nich nečeká to, že ji každý poňuchá a pobaví a pohladí a všechno. Takže my jsme fakt 95% lidí odmítali, ale zase jsme měli rodinné příslušníky, za kterými jsme jako chodili a byli jako jo, pohleďte jí, takže jakoby všeho s mírou, jo. Co jsme učili jako první? Tohle je otázka, kterou se mě ptá strašně hodně lidí, co jsme vlastně učili jako první a já úplně nevím, co na to odpovědět. My jsme jako první prostě socializovali, pak jsme učili sedni, lehni, dejpac, ale vlastně ten pes během toho roka se prostě naučí všechno, co vy po něm chcete. Ti psi jsou extrémně učenliví a prostě jim dejte čas. A spíš bych se tady v tom případě zaměřovala prostě na ty socializace, ať ten pes je fakt jako výborný parťák a všechny ty ostatní triky a překulse a panáčky a všechno tohle prostě můžete udělat jako kdykoliv po té socializaci a během toho roka. Jak se Dixie změnila od štěněte až teďka do takové dospělosti? Já si myslím, že hodně. Ona byla jako štěně, všichni, když ji viděli, tak říkali, to je takové hodné štěňátko. Ona byla jako štěně, fakt mi přišlo hrozná. Ona jenom kousala, prostě jakože byla normální štěně, jo, to je prostě úplně normální, ale prostě my jsme měli dokousané ruce, dokousané věci, roztrhané tepláky, ponožky, kradené, furt něco, jo, prostě jako to štěněčí období bylo fakt jako nejtěžší a musím říct, že teďka, jak je v pubertě, tak jakoby je to úplně v pohodě, jakože mně nepřijde, že má nějakou pubertu, prostě jakoby je fakt hodná, poslušná a musím jako říct, že zatím to štěněčí období bylo fakt jako nejhorší období z toho roku a teď už je to mega v pohodě. Jak Dixie zvládá samotu? Samotu zvládá úplně v pohodě. A to je proto, že my jsme ji prostě odmala, jelikož pracujeme z domu, tak to bylo prostě takové těžší, že my jsme jako fakt neodcházeli z domu a byli jsme s ní jako furt. Což bylo super, ale na jednu stranu prostě jsme potřebovali někde odejít a ona prostě nemohla být sama jen tak. Takže jsme tu samotu učili fakt jakože 3 minutky jsme ji nechali za dveřma samotnou, 5 minut, 10 minut, 15 minut a fakt jsme to jako prodlužovali a mega nám pomohla klec. Prostě klec nám pomohla takovým způsobem, že my jsme prostě věděli, že ten pes je úplně v pořádku v té kleci, má tam pelíšek, nic se mu tam nestane a my můžeme být v klidu na nákupu, můžeme v klidu někde si jít sednout do kavárny, cokoliv a ten pes bude prostě v pohodě. A potom Dixie začala jakoby vykazovat takové věci, že prostě v té kleci moc jako být nechtěla, že prostě tam třeba po 2 hodinách jako moc nevydržela a byla taková jakože už nervózní.
Takže jsme klec jakoby pomaličku odstraňovali a vlastně jsme zjistili, že ona je úplně v pohodě na chodbě. Když spí, ona spí u dveří a my jsme byli nejdéle, co jsme jí nechali, bylo 6,5 hodiny a celých 6,5 hodiny prospala. Takže úplně pohoda, nikdy nám nic vlastně neroztrhala, nezničila nám třeba boty nebo něco, to fakt jako klepu, ale nikdy nic z toho neudělala. A vlastně teďka už používáme jenom kennelku, když ji prostě potřebujeme na chvilku zavřít, aby si odpočinula, protože často ona neumí moc vypínat třeba v jiných prostředích, takže to jí jakoby zavíráme, ať prostě si lehne, ale klec už momentálně nepoužíváme. Co bys poradila někomu, kdo si chce pořídit Australáka? Hodně trpělivosti a nesrovnávejte se prostě s ostatníma, jo, je to prostě strašně těžké, já vím, že vidíte na Instagramu krásné videa, jak prostě Australáci některých lidí jsou krásně vychovaní, úžasní, skáčou salta, hvězdy a všechno tohle, ale neporovnávejte se s tím, prostě řešte si s tím psem svoje, je to váš pes, jeďte si svoji flow, vůbec prostě neřešte ostatní. Jinak, sledujte mě na mém Instagramu, kde extrémně často přidávám věci, co děláme s Dixie, tipy, triky, co učíme, co neučíme, takže sledujte mě tam a budete vědět víc. Kdybys měla vypíchnout 3 věci, co sedí na australského ovčáka, co to je? Jako soudím to podle Dixie, jo? Takže za mě to je asi žravost, jakože reálně nenažranost, prostě jak kdybych Dixie nesypala každý den do misky kilo granulí, tak ona to kilo granulí sežere, takže nenažranost. Potom asi jako food drive, jakože neviděla jsem moc Austráláky motivované na hračku, spíš jako fakt na to žrádlo, ale určitě nějací takový jsou. Potom jako pracovitost, že fakt jako ten pes s váma proleží den na gauči a potom prostě na druhý den, když půjdete prostě na 50-kilometrovou túru, tak on to prostě s váma úplně v pohodě ujde, jo. Je to prostě, jako teďka jsem to přehnala s 50-kilometrovou túrou, jo, ale prostě chápete ten kontrast. Nejčastější otázka v DMs, přísahám, co budeme dělat s Dixie za sporty. Takže, dámy a pánové, budeme s Dixie dělat sporty určitě canicross, dog frisbee, to se nám hodně líbí. Občasně i pasení. V tom pasení nemáme úplně jako vysoké ambice, protože Dixie úplně, jakože ty ovečky má takové jako trošku víc baví a ten sport. Ježiš! Ježiš! Ty jsi úplně vymlela v té tlávě! Tak, jsme u konce videa. Já doufám, že vám tohle video v něčem pomohlo, že prostě jsem vám to nějak zhrnula taky. Pokud jste neviděli předešlé video, tak se na něho podívejte. Pokud váháte pořád nad Australákem, tak doufám, že vám tady ty oba dva videa pomohly. Doufám, že se máte krásně, budete se mít krásně, dejte určitě like a odběr a vidíme se buď na mém YouTube, anebo na mém Instagramu. Zatím, pa pa!